Takže já jsem si tohle myslí, že jsem měl. Jak jsi to říkal, F2 Portáž? Jo. Uí. A kde jsem já? Jo, já jsem ten kopilo. Mám bože, jste takovou pičovinu. Já jsem kopilo, toši. Tak řiď. Tvrdo řiď. Ale já jsem kopilo, jo počkej, já můžu řídit. Řídíš. Já jdem ovládat, počkej. Dělej, dej mi to řízení. Řídíš. Rebite, vidíš ten vrtulník? Teď řídíš, vole. No, no. Tvrdo, vrdi to. Tvrdo, řík, jak můžu řík. Vole, to je pičo. To je pičo. To je pičo. Prej to nejde řídíš, jo. Pilot, kurva, ty dobrý. Víš, jak jsem panikařil. Ten tě už skákal. Jo. Chcete to vědět? Kluci. Ne, my to chcem dodělat, vole. Celou dobu řídím já a celou dobu jsem si myslel, že to nedám. To je nebyl, vole, my to chcem udělat, vole. My ti věříme. A tady jsme je. To není dobrý. Ale my musíme zabít ty chuju, vole, ti si to, to dole. Byl lepší. To nezopadl, Ježišmar, to je pičo. Nice. Si připadám, aby vypět v Kongu, vole, teďka. Bože. To mě baví takhle hrát, až vlastně. Kam střílíš, trojdo? Já nikam nestřílíš, já nemůžu střílet. Ty jsi u minikanu, ne? Ne, já jsem ne. Vpředu. Aha, u minikanu jediný střílíš, to by šlo mi tady, vole. Dva. Kam střílíš, ty čo? Dej Ečko, trojdo, dej Ečko. On zvašuje Fko. Tak jo, truda. Ale já můžu jen to 90 stupňů, teda do 180. Teď budeš moc. Pojď truda. A já zas nic, vole. Ty svině. Otoč to, dělej, vole. Ne, neotáčej to, neotáčej. Nepotáčej! Mamo, mamo, tak střílej, ale Máro, k tomu vždycky vidím. Otáčej to, kurva. Máro, já ti vidím, vole. Tak tu rotuj, ne? Jo, rotuj to takhle. Pojď, Máro. Střílej, Dodo! Dobrý, já jsem ho zničil. Já ho zničil. Jo, já. Já jsem zničil jeden vrtulník. Rakety. What the fuck? Ničo! Střílej, střílej ty kurva, rebelové! Já tady nemám na kostky. Já jsem je zničil. Jenom já! Já tady nemám na jsem tež zničil. Střílej, má rozstřílej, tak si jako kot? Haha, ten lepší střelec. Ej, ta kamera se pohybuje pomalu. A je, zase já. Rebíte točno. Zase já, zase já. Otoč to nebo vyskočím. Zase já. Ne, ne, Robe, já skáču. Hej, jo. Trudno střílej, máš to nastavené. Já skáču, já skáču. Ty kokot. Ty kokot. Otoč to nebo tě vyměním. Napísali ho tě vyměním. A víš co, my jdem pěšku. Fak skočil, vole. Jo, padáš, no dobrý. Mrt. Tak, teďka ta bazuka. Jo, to už se rozstřelí. Já se schám to pozakopit a je to v pohodě. Chvilku jsem myslel, že ten padák nemám teda. Já jsem si taky brašku myslel, no. Já ti ho chtěl sejmout. Ty bys přišel o mastermind, já ne. No to je pravda vlastně. A možná, že žádný nebude, pokud tu fliku jste dali na normál, vole, tak nebo ne. Hej, to by bylo tak dobrý. Ve stylu dali na normál. Ty zmrde. Nevíme, nevíme právě. To si až prdel. To se dozvíme ve finální misi, vole. Teď bude ten stealth, ne, mise. Co bude, já vůbec nevím, musíte mi říct. Budeš schovaný v autě celou dobu, tady do neboj. To zní dobře. To zní jako trojitová práce. Patrik, Patrik, noob. Tak ty jsi no. To měl...
Jaký silver. Ty zmrde, vole, ty jsi ten vrtulník otočil. Jo, jo, silver amatér. Patrik je gynekolog amatér. Ty jsi skurvený pilot. Počkej, teďka půjdem na tu základnu? Jo. No kurva. Na kjeru. Hej, čo se světí, kundo? Ty jsi v jiném světě, vole. Však, pičo, tohle to vidím poprvý, tady tu začítací obraz, ne, to tu ne, ale... Já tady stojím s Máro. Jo, zůstanem tak, no. Kurva, mě chybí 700 tři... Tak se dělá, že ty jsi pičo, co začíná hořet, vole. That's about it. Bye.